Hej! Kapitáne! Co se tu k sakru děje? Ale místní poldové úřadujou. Rozstřílel z té cisterně okno. Všiml jsem si. Položil z dva chlápky na silnici. Všiml jsem si. To je federální dálnice, jsme mimo naši územní pravomoc. Tak o co sakra jde? Něco se mi na té cisterně nelíbí. Co je s ní? Není v ní benzín. Je to benzínová cisterna? Není. A dopustila se přestupku. Prohlédl jste tu nádrž? Je plná benzínu, pane. Zkontrolovali jsme celou cisternu, ty sračko. Nic v ní není. A ty jsi mimo svůj rajon, městský chlapečku. Dej sem papír, dej sem zbraň. Chci tvoji kůži do hajzlu, kde si myslíš, že jsi? Myslíš si, že je Rambo? Rambo. Ivo zas. To nic neží. Chce se někde šňupnout? Ať se probadnu. Na městskýho chlapečka to není zlý. Nejbej se! Ray? Kapitáne? Co se tu k sakru děje? Místní poldové dělají svou práci. Prostřílel si čelní sklo. Všim jsem si. Dva chlapi leží na zemi. Všim jsem si. A tahle silnice je už mimo naši pravomoc. To je fakt. Tak co se, Hergo, děje? Něco jsem o tom autě zase. O tom nákladňáku? Víš, co to je? No, cisterna. Ne. Je to narušitel zákona. Zkontrolovali jste první nádrž? Plná benzínu. Zkontrolovali jsme celý auťák a nic tam není. Hraješ si na cizím písečku, ty městský frajere. Dej sem tu placku a taky zbraň, to si odskáčeš. Kdo si sakra myslíš, že seš? Myslíš si, že je Rambo? Rambo je trouba. A hele, sněží. Chce si někdo dát nářez? To mě podržte. Tohle? Městský frajer. Tamhle tudy, uvolněte se. Ray? Ano, kapitáne. Co se tu sakra děje? Poldové dělají svou práci. Vystřelili jste jim okno. Já vím. Dva lidi leží na silnici. Tohle je federální dálnice, ne naše. To je fakt. Takže o co tu jde? Jde o ten auták. Tak co je s tím? Hádejte. Je to cisterna. Ne. Je to zvláštní cisterna. Víte, co je v nádrži? Je plná plynu, pane. Prohledali jsme celý auto a nic tam není. A ty si tu už neškrtneš, playboy. Chci tvůj odznak, tvoji zbraň a padej. Kdo si sakra myslíš, že seš? Myslíš si, že je Rambo? Rambo, to je pusinka. Koukejte, sněží. Přidá se někdo? Na sakra. Vy za to nemůžete.